Takže zdarec, se tím jmenuje Davče Gaming a vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. Vítám vás zpátky po novém intru, napište mi do komentářů, jak se vám líbilo. No, ale to není nápad dnešního videa. V dnešním videu se koukneme na českou reálnou mapu Ústí nad Labem, Pajerman Linku 19, odsud z divadla do Rejc, a mám tady dneska je to předělávka českého, československého autobusu, ale dejme tomu to, že to tomu budeme takhle říkat, je to Jelc, ale vlastně reálně to je Škoda 706 RTO v nějakém random lakování. A pojedeme dneska linku 19 s tímto historickým autobusem až do Rejc, tak uvidíme, jak to dneska půjde. Jak vidíte, máme 13 minut do odletu. Takže já nevím, jak se tady nastavuje linka. To tady podle mě ani nejde. Takže já si to tady nastavím přes menu a můžu tady to prodávat i jízdenky, jak vidím. Takže budu to prodávat i jízdenky. Když už, tak už. A bude celkem sranda. Takže my si to tady nastartujeme. Schválně, jak se otvírají přední dveře. Jo, jak vidím, tak budeme muset ručně. No, pěkný zvuky. No a my si přejdeme na zastávku. Jo, dáme si neutrál. Tak, dáme si zpátečku a ono je celkem tady s tím RTOčkem. Ono je s tím RTOčkem celkem sranda jako jezdit, protože tady musíte dát tu spojku a pojď. No, zkusíme se s tím rozjet. A, no. Už se to aspoň hnulo. No, s tím RTOčkem je to trošičku těžší. Čup. Zmáčkneme spojku, zařadíme Dčko. No. Ono, jak říkám, jako rozjet se tady s tím bude celkem... A, už se něco děje, Už se něco děje. Co se otevřelo? No, jak říkám, je to docela sranda. Jen celá sranda se s tím jako rozjet. Jsme tady na první zastávce, takže otevřeme dveře. Za náma stojí pan kolega, ten jezdí linku 19. Ale holci, chvilku počkáme, my si nastavíme tady linku 19 přes nastavení a jedeme do Rýc. Takže linka 11, schválně si můžeme kouknout, kam jede. Jede do Chlumce a my jedeme linku 19 a ta jede do Rýc, takže Rýce. Vidíte, máme linku 19, směr Rýc a lidi nám už nastupují. Dobrý den. Dobrý den, Dobrý den. Jdu za 18, otevřeme si kasičku jako za starých dobrých časů. Tady máte lístek a tady máte peníze zpátky. Tak, my si přesuneme čas, jedeme v 10.15, tak tam dáme teda 12. 12.15 dáme 12.14. Zvoní nám tady zvony, to je paráda. No.
a uvidíme, jak k nám to teda půjde. Myslím si, že můžeme pomalečku zavřít dveře. A uvidíme, jak nám to teda pojede. Má to teda naježeno 13 km. To teda není moc, vypadá to, že to asi rychle odešlo. Tak aspoň uvidíte, jak se jezdí tady s tímhle. Jak se jezdí tady s tímhle autobusem. No, máme čas odjezdu, takže není čas ztrácet čas. Zavřeme kasičku a odjíždíme. Přijíždíme z divadla a přijíždíme na malou hradební, s tím, že tady to nevím, jak se dává nahoru a... Jo, můžeme si vypnout blinker. A tady je stávka malá hradební. Někdo nám bude nastupovat, tak to je paráda. Dobrý den. Vítejte na historické jízdě s tímto krásným autobusem. No nic, zavíráme dveře a jedeme. Příští zastávka hlavní nádraží. Je vidět, že interiér ještě nebyl dělaný, tak tady přejíždíme do levé z zastávky. Pojedou s námi další lidi. Dobrý den. Dobrý den přeji. Nějaký lístek budem prodávat, co? Dobrý den. Dobrý den. Zavřeme, to může se kouknout na autobus, krásný autobus. Dokonce tady má číslo 9562. Jak vidíte, linka 19, jedeme do Ritz. Tak to má být. A myslím si, že můžeme asi pomaličku odjet. Když se nás ještě tady někdo doběhne, to se tady máme červeno, tak je čas odjezdu, takže odjíždíme. Kaž, máme tam zelenou nebo červenou. Tak teď tam teda vidím jako velký vilišprdel. A, máme zelenou, paráda. Tak. Příští zastávka stavební stroje a tady odbočujeme doleva. Tak. Tady vytočíme to obou směrka, takže si budu muset dávat bacha. Ale já se tam potřebuji nadjet, jde tam někdo? Ne. Tak, pojď, vytoč tož. Jak vidíte, naproti nám jezdí samý škodovky. Přitom my tady naopak jedeme s tímto nádherným historickým autobusem. Jak vidím, tak... To jsme se mi pěkně zajeli, takže to je nádhera. Nahoře máme poklopit a někdy jdu otevřít. Takže když bychom tady chtěli vyvětrat, tak jedině tady. V autobuse máme 20 stupňů, takže myslím si, že je potřeba. A čau, zatroubíme. A vidím, že vytroubení tam nedali. Otevřeme okýnka, ať se tady pořádně větrá, v autobuse je 20 stupňů. Klimatizaci to tady podle mě ani nemá. No, ale my jedeme. Jedeme akorát tak nějak. Dáme blinker doleva. Vlastně tady je červená.
chvilku si tady počkáme, no. A co se týče videa z Trotlova, tak musí se nechat, že jsem dost překvapený ohledně toho, jak se video vedlo. Jako na to, že jsem dlouho nevydával videa, jsem si dvojky, tak jako 70 shlédnutí je na můj poměr docela pěkný. Tady si můžu kouknout na kole, jak se jezdí k hlavnímu nádraží. Takže doufám, že tady to video bude mít taky tak třeba to prostě to, že to pár shlédnutí získá, tak a my jedeme. Ani můžeme takhle kamerku, jak vyjíždíme. Si přejedeme tady do pravýho pruhu. Kdyby nás chtěl někdo předjet, nějaký Usain Bolt na kolečkách. Tak, máme zpoždění. Nedá se čemu divit, měli jsme tam červenou. Máme zelenou, tak čup, rozjeď se. Ale jako jede to pěkně, musí se nechat, že na to, že je to starý autobus, tak jede jako opravdu parádní. Máme stále zelenou. Tady opět už jenom 50. Začneme pomaličku zvolňovat. Jsme tady na čas u stavebních strojů. Teď skláně si tady s námi někdo pojede. No tak je to tak tedy se stavem kvůli paní. Tím, že otevřeme přední dveře, zadní dveře, pojďte paní, nebojte se. Jdeme dál. Tak, vypneme. No. Já nevím, co bych vám o tom autobusu řekl, je to prostě fakt jako už hodně starý autobus, vyráběl se v roce 1959. Až do roku 86. Takže je to opravdu jako už kus historie. Dnes už ho najdete podle mě jenom v historických muzeích. Podle mě nevím, jestli to je pravda. A pak se to budu muset někde vyhledat. Ale to si možná dohledá každý z vás, jestli je někde v historických muzeích, třeba v pražské hromadné dopravě, tak tady přibrzdíme. Jdeme přes koleje. Příště je taková takařská, už jsme tady. Jako musí se nechat, že tady ten autobus jede fakt jako parádně, koukněte na něj. Někdo nám bude vystupovat, to je škoda, pane. Ale to nevadí, děkujeme, že jste se svezl tady s tím nádherným historickým vozem. Tak. Naschle. Jak jsem zavřel dveře, jako už je táhně z mého baráku. Tak, máme odjezd. Odjíždíme. Příští zastávka Svádovský přívoz. Takže pomaličku opouštíme Ústí nad Labem. Pak teda nás ještě čeká v obchodní dům Květ, nebo obchodní centrum. Pak už se vlastně pomaličku vrhneme do Rýc. No jo, teď na to trošičku přidáme. Máme tam být v 25, budeme tam určitě mnohem dřív.
na to, že jedu podle pravidel, tak... Tak podle všeho tam budeme ještě dřív, než se předpokládalo. No ale... Musí se nechat, že... Tady ten autobus... Jako... Opravdu nádherný. Jezdí se s ním jedna vás. To jsem dal, aby to bylo... Aha, tak oni tam oni dole úplně nebudou. Já jsem myslel, že budou úplně dole, oni jsou takhle, je říct, šikně. To nevadí. No, linku 19 můžeme schodit klidně, schválně jak to bude vypadat. Takhle, když to nahodíme, jak tam je 19, jako linka 19. Necháme si to tam, aspoň lidi ví, že jdeme linku 19, do Ríc. Ale musí se nechat, že jako byly s tím komplikace se začátku, nevěděl jsem, jak se řadí, ale teď už je to nádherný. Už to klídek, pohodička. Určitě zastav. Tak, pán nám bude vystupovat před nimi. Že se mějte hezky, ne, paní, tak to je jedno. My jedeme dál příště a stav. Tak. To je parádička. Co tady můžeme otevřít? Otevřít je okýnko, jak se ho mírně otevřeme a příště tak opletalovat. To je vlastně okamžitě tady. Tady si přejedeme do pruhu. Nikomu překážet nebudeme. Tak nic nám tam nejde, tak tam jdem. Opletalová. Dobrý den. Dobrý den. Jednu za 18, takže tady. A z kasičky vám vrátím 18, tady máte. A vidím, že máme akorát čas v odjezdu, takže zabřeme. A vyjíždíme směr obchodní dům Květ. Ale říkám, jako musí se nechat, že tady... Já jsem nechal otevřený tyhle dveře. Ne, dobrý. Já jsem málem nechal lidi vystoupit během jízdy. Jo, obchodní dům Květ teda, není to obchodní centrum, ale obchodní dům. Tak, a máme dejme tomu půlky linky za sebou. Tak, a otevřeme zadní, přední dveře. Mějte se hezky, dobrý den. Tak zavřeme. Všichni si pěkně sedněte, užijte si jízdu tady tím nádherným historickým autobusem. Tak a odjíždíme. Zprava nám nic nejde. Zleva taky ne, takže jedeme. Tak, tady bychom mohli potkat lítející auta, záleží, jestli se nám poštěstí. Ale příští zastávka je Sibirská sídliště. Takže už budeme. Takže už jsme vlastně, dejme tomu, v té části, kde se nám to dělí vlastně na Trejice a Ústí nad Labem. Jako musím se nechat, že se s tím jezdí fakt jako nádherně. Klidně ho vezmu i někam do příštích videí. Máme tam dolní Kounice. Můžeme ho vzít ještě třeba někam jinam.
Není problém, já tam dám hovko a může to jezdit. Tak, sibirská sídliště, takže odbočujeme doleva, jedeme mimo hlavní silnici. Tak, nic nám tam nejede zprava, ne nic. A tady jsme na sibirský, tady je zastávka sibirská sídliště. Někdo nám chce vystupovat, takže tady zastavíme. Je to strašně hnusné, jsem ti říct, plesnivelé cedule. Zavřej. Tak. Jo, a když se kouknete na tuhle značku, tak vypadá teda, chtěl říct, chátralé. Jsem řekl splesnivělé, no, bohužel tak vypadá. Bohužel se nedivte. Tak. Příště tak sibirská a pak už nás čeká jenom, pak už nás čekají jenom dvě zastávky a to je vlastně Rýce, sanatorium a Rýce. Tak. Tady je sibirská, tady linka 19 taky končí a tady vidím, že tady Ústí nad Labem šetřilo na značkách, tady je to takový schátralý. Zavři se. Tak. A my odjíždíme směr Rýce sanatorium. To bude pěkně do kopečka, takže... Tady je potřeba na to trošičku dupnout. Cestující se mají, jak vidím, parádně. Užívají si jízdu tímto autobusem. Rýce sanatorium. Máme tam být až za minutku a půl, budem tam mnohem dřív. To je z toho důvodu, že se tady potřebuji vyškrávat do kopce. Tam hold chvilku počkáme, i když ono nakonečnou tam stejně nikdo nejezdí, to by taky jezdil nakonečnou, teda je kousek od toho. Takže vlastně nevadí, že přijedeme dřív. Tak. Tady odbočujeme doprava. Šup, šup, vyhrab se. Tak, nádhera. Tak, tady máte zastávku Rýce sanatorium. Takže otevřeme zadní dveře, přední dveře. Šup, zavřem a je čas odjet. Tak, šup, vytočí se to tady. Jo, není problém. Tak, příští zastávka Rýce. Tak, vypneme blinkr, vyškrábeme se tady do kopečka do Rýc. Vole. No, jak vidím, ty vole, kteří mám tady dveře. Dobrý. Tak jako tak je, tam dvakrát zavřu, oni se tak jako tak otevřu. Tak. Vítejte na konečný, vítejte v Rýcích, konečná stávka. Doufám, že jste si užili jízdu nádherným historickým autobusem. A prosíme, vystupte. Otevřeme přední jenom, byl mízní řád, tak se s tím mohli všimnout, byli jsme všude akorát včas. Takže tak se mi to líbí. Tak si vystupte, odjezd z Rýc za 7 minut, to už já nepojedu, to pojede pan kolega. Takže já to tady
vypnu, zařadím manuál, vypne motor, zařadíme ruční brzdu, zjistil jsem, že tohle je ruční brzda, tady to kolečko. Vypneme elektroniku a to by bylo z dnešního videa všechno. Takže já děkuju, že jste si užili tady to video tady s tím nádherným autobusem Jelc. Ve skutečnosti tomu budu říkat Škoda 706 RTO nebo s vajíčkem. A pokud byste ho chtěli vidět ještě jednou, tak určitě dejte vědět. A já se s vámi loučím. To je tady k čemu, když to ani nejde otevřít. To je fuk. No nic, mějte se. A zavřeme okýnko a někdy příště zatím čusbus.